Vašek Formánek z Ústí nad Labem. Laťka je vysoká, nejvíc však je, když má člověk sám sebe zasoká. Jsem tady po roce, zase na flédě, a jak se tak koukám, vidím to bledě, ale říkám si, sakra, Vašku, přijel jsi sem do Brna, z toho malého města na severu, aby si tady před těmi všemi lidmi v záři reflektorů splnil svůj malý americký sen. Jen pro ten dnešní den si splnil svůj americký sen, abys překonal sám sebe, abys zvítězil sám nad sebou, aby ses postavil své vlastní nejistotě, aby si porazil své vlastní poraženectví. Ale podívej se na ty lidi, oni tě vůbec nechápou. Oni si nudí, oni spí, oni chrápou. A zvlášť tady ta první řada a nejistota se zas na tebe vkrádá, se zas na tebe nejistota a tvé poraženectví tě sráží na kolena. Ty kňučíš, ty štěkáš jako fena. Ale Vašku, nezdávej to. Vašku, nezdávej to. Ty jsi přece hrdina. Ty jsi rek, ty jsi rek, ty jsi Vašek Formánek. Bojuj, braň se. Ale čím mám bojovat? Braň se slovy, bojuj, tohle je slem. Tady se bojuje slovy, tady se bojuje na ostří oxymoronu. Tady slovní říčky můžou zabíjet. Tady jazykolamy opravdu lámou jazyk. Jasně, zlom své nejistotě jazyk. Strč prst skrz její krk. Ale braň se, teď se braň, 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 skrč hrb, trč prst, ať ji na ní rafinovaně, prst, její prst, prst, strž, prst, její strž, zvlh prst, prst, zvlh, máš vyhráno, teď si ji můžeš omotat kolem prstu jako prsten, ale skrz ten prsten vidím vlastní poraženectví, které v amuku se blíží do posledního útoku. Sakra, a já mám jen holé ruce, potřeboval bych aspoň nějakou nadsázku, aspoň nějakou dobrou hyperbolu, třeba takový ký, co váží nejmíň tunu. Jenže já ho neunesu, sakra, tuna to už není nadsázka, to je nadváha, potřebuji něco jiného. Honem, honem, zkusím jí uškrtit oxymoronem. Ano, vezmu si strhané struny, zvuk a tou strhanou strunou. Už musím, bohužel. Vašek Formánek.